A nyní mi dovolte, abych vyzval a aby začal úvodní slovo pan hejtman Oldřich Bubeníček. Ten si mikrofon, který chceš. Takže hezké dopoledne vám všem. Jak mě Petr informoval, mám na to 10 minut, takže... Já si velice vážím, jakou sestavu tady mám vedle sebe, a to říkám bez ironie, kolik významných hostů navštívilo. Vlastně v třetí ročník litoměřického odborného semináře. Je to takové malé kulaté výročí a ukazuje to, že ta myšlenka, která tady před lety vznikla, že padla na úrodnou půdu, a já si myslím, že i dnešní účast proti tomu, co tady třeba bylo postu loni, takže ukazuje, že to byla dobrá volba tento litoměřický odborný seminář uspořádat. Já si vás hlavně přes polní v dobrém slova smyslu dovolím tedy všechny přivítat i u nás v našem krásném Ústeckém kraji. My jsme takový ten kraj, trošičku se vymykáme té republice, protože pátým rokem tady vedoucí silou vedení Ústeckého kraje Komunistická strana Čech a Moravy. To má své plusy a mínusy. Mínus to má bohužel v tom, že vedení Komunistické strany nad náma nějak zavřelo dveře, protože my se vymykáme té důsledné opoziční politice, protože my tady máme zodpovědnost, to je ten kraj řídíme a je to trošku něco jiného, než je ta oficiální stranická politika. Někdy mě to mrzí, že na nás zapomínají, ale na druhou stranu vážím si všech, kteří nám tady v kraji pomáhají a kteří nám jsou ochotní pomáhat i z jiných částí republiky. Já jenom pár slov, co tady u nás v Ústeckém kraji nebo za ten rok, co jsme se neviděli. Asi nejvýznamnější akci v letošním roce, co jsme rozhodli jako zastupitelé Ústeckého kraje, bylo zřízení dopravní společnosti. Víte, že kolem hrozby stávek řidičů hromadné dopravy toho letos proběhlo hodně. U nás v kraji hrozily dvě stávky, o dvě se nám podařilo odvrátit, řeknu, seriózním a slušným jednáním, které jsme vedli jak s dopravci, tak hlavně s jejich odborovými předáky. Ale aby jsme se tomu vyhnuli do budoucna, tak jsme se dohodli, že si založíme tedy svůj dopravní podnik. Samozřejmě jsme do toho ochotní převzít všechny řidiče, kteří budou mít zájem v našem dopravní nebo v naší dopravní společnosti pracovat. Ono to nebude ze dne na den, protože ti dopravci, kteří dneska pro nás jezdí, tak mají nějaké dlouhodobé smlouvy a někteří tedy navrhli, že v některých těch oblastech postupně budou končit, někteří tedy dokonce, takže ten přechod na to, že Ústecký kraj si bude sám provozovat hromadnou autobusovou dopravu v kraji, nebude ze dne na den, ale bude to postupně. Co jsme letos také rozhodli, víte, že vláda, ona vždycky, když se blíží volby, tak se hodně přidává, akorát pak nám zapomenou říct, čeho to máme třeba kraje platit. Ono se to hezky rozhoduje, ale taky by si stát měl uvědomit, že když rozhodne o zvýšení mest, tak by měl také na to vyčlenit finanční prostředky. My jsme ji rozhodli, když se zvýšily platy zdravotních sester a netýkalo se to všech zdravotních sester, tak Ústecký kraj uvolnil dalších 8 milionů na to, aby prostě všechny zdravotní sestry dostaly přidáno. My tady máme krajskou zdravotní, je to 5 velkých nemocnic, jsou to 2 nemocnice následné péče, je to asi 7 tisíc zaměstnanců v akciové společnosti, které je 100% vlastníkem Ústecký kraj. Dovolím se říct, že Masarykova nemocnice v Ústí nad Labem patří mezi špičková zdravotnická zařízení v celé České republice. Jednak moderním přístrojovým vybavením, jednak lékařskými kapacitami, které tam pracují, a tím, že sem jezdí kapacity z Prahy, aby na těch přístrojích si mohli něco zatrénovat v uvozovkách, tak si myslím, že to svědčí o tom, jakou vynikající úroveň tady naše nemocnice mají. A říkám to proto, že sebe špičkovější lékař se neobejde bez té zdravotní sestry a neobejde se bez toho nižšího zdravotního personálu. A tak se v rámci krajské zdravotní snažíme ty mzdy zvyšovat všem zaměstnancům, kteří tam jsou. A já si myslím, že v porovnání třeba s ostatními zdravotnickými zařízeními v republice, že se nám to daří, ale vždy to musí být podloženo prací. My máme i takovou malou zajímavost, že na rozdíl od řady jiných krajských nemocnic, my za těch 5 let jsme nikdy nepřispívali krajské zdravotní na provoz. Peníze, které jdou, nebo schvaluje zastupitelstvo, je vždy na investice, anebo na rekonstrukce stávajících objektů nebo stávajících zařízení. Co jsme vytvořili letos nový dotační titul, protože
bohužel situace je, jaká je. Žijeme ve společnosti, kde jsou nejenom ti bohatí, ale jsou taky ti chudí. A jsou to mnozí chudí, kteří ne svojí vinou jsou v té situaci. Jsou lidé, kteří poctivě pracují, ale pracují na hranici třeba minimální mzdy. A mnohdy to pak dopadá na ty nejmenší, a to je na děti. Takže pokud je ta snaha o ty obědy do škol, my jsme se rozhodli vypsat samostatný titul a to, že by to nemělo být jenom pro ty opravdu nejchudší, ale mělo by to být i pro možnost, protože když je matka samoživitelka, nebo i jsou někdy samoživitelé, tak mnohdy oni nesplňují tu podmínku, ale ty její děti taky nemají na ružičku stláno třeba. Takže máme to, ten titul dotačně vypsaný tak, aby se to, aby i tito lidé nebo tito rodiče si na ty peníze mohli sáhnout a jejich děti, aby mohli dostat ve škole nebo ve školní družině kvalitní oběd. Co připravujeme, a to samozřejmě není už poprvé, opět se rozběhne dotační titul kotlíkové dotace. My jsme byli vlastně druhý kraj v republice, který s tímto dotačním programem kdysi přišel, nebo ve spolupráci s ministerstvem životního prostředí, to ještě byl ministrem životního prostředí současný velvyslanec ve Spolkové republice Německa, pan Podivínský, když jsme poprvé spolu podepsali tu smlouvu na peníze, které do kraje půjdou. Já myslím, že se to velice osvědčilo, je to velice dobrá pomoc lidem a na druhou stranu, pokud chceme, aby nám to lepší životní prostředí, které tady máme, aby nám vydrželo, tak si myslím, že tohle je jedna z možností. Na druhou stranu jsou oblasti, kde z ekonomických důvodů je naprosto nesmyslné, aby se tam třeba zaváděl plyn, kde to jsou říce obydlené oblasti, kde ty náklady jsou tak vysoké, že by to prostě nebylo rentabilní. Takže kotlíková dotace je jedna z možností, jak i v těchto oblasti můžeme mít vytápění, když to řeknu, takové, které nějak nezatěžuje to své okolí. Co nás stále trápí, a my jsme tady v Litoměřici, kde tedy řeka Labe má vody dostatek, ale po několika desítkách kilometrů se dostaneme na Zdymadla ve Střekově v Ústí nad Labem a od těchto Zdymadel až na hranice se Spolkovou republikou a ono prakticky do Drážďan té vody je málo a to znamená, že stále se snažíme, aby nezanikla ta otázka vybudování jezu u Děčína, aspoň toho jednoho, když se původně uvažovalo o dvou. V současné době že výraznou podporu tomu od prezidenta republiky, dlouhodobou podporu tomu od vedení Ústeckého kraje, takže potřebujeme, aby to tu podporu mělo i u budoucí vlády, protože bez splnění tohoto úseku vlastně ta vodní tepla, kterou máme a která nás může přivést až do Severního moře, takže ty možnosti se potom výrazně omezují. Nehledě k tomu, že Česká republika je stále majitelem rozsáhlých pozemků a rozsáhlých zařízení v Hamburském přístavu a pokud tam nedokážeme z tu vodní cestu splavnit, tak tyto zařízení jsou tam, ale nedají se pořádně využívat. Jinak co Ústecký kraj tradičně, máme výraznou podporu pro sportovní organizace, ale ten sport je u nás podpora, že to je pro mládežnický sport. Máme tady druhým rokem, že podporujeme mládežnické akademie u kolektivních sportů, které jsou olympijské a hrajou nejvyšší soutěž. Takže máme, u nás se to týká dvou hokejových klubů, Litvinova a Chomutova, týká se to dvou basketbalových klubů, Děčína a Ústí nad Labem, volejbalistů, Ústí nad Labem, pak se to týká házenkářek v Mostě a házenkářů v Lovosicích a fotbalistů v Teplicích. Letos jsme přistoupili k rozšíření tohoto titulu, protože řekněme fotbal a ten hokej jsou sporty velice rozšířené a populární, takže jsme to rozšířili na druholigový ústecký fotbalový klub, na druholigový fotbalový klub ve Varnsdorfu a na prvoligový hokejový klub zde v Litoměřicích, kde máme představu ve spolupráci s hokejovým svazem, že by to mohla být taková malá bývalá Dukla, kde by to v podstatě bylo až do věku juniorů, kde by ty talentovaní hokejisté mohli být. Protože když si vezmeme, a myslím, že nám to i dost bylo záviděno, jaké podmínky pro mládežnický sport byly dříve, a jaký reprezentanti, vynikající reprezentanti z těchto středisek vycházeli,
Tak když se teď podíváme, jak nám dopadla fotbalová reprezentace v boji o mistrovství světa, a když se vezmeme, že hokej máme starost překročit na mistrovství světa čtvrtfinále, tak to je asi ukázka toho, že ti mladí hráči nejsou, nebo tolik mladých kvalitních hráčů není. A nakonec nás pak porážejí země, o kterých jsme před 20 lety ani nevěděli v uvozovkách, že třeba v tom hokeji vůbec hrají. Takže v tomto se i Ústecký kraj snaží jít maličko naproti a vážíme si každého úspěchu, které v této oblasti se nám podaří dosáhnout. Takže já bych si jenom přál, aby dneska tady ta debata, která samozřejmě bude orientovaná nalevo, aby byla ku prospěchu. Říkám, jsem rád, když tady vidím tolik významných hostů, kteří k nám sem do Litoměřic dorazili. A budeme se těšit na to, aby to nebyl jenom ten malý kulatý třetí, ale aby ty ročníky následovaly a třeba se jich jednou dočkáme, že někdo z našich nejvyšších představitelů naší strany se i tohoto semináře zúčastní. A jinak já tedy se dopředu, abyste nemysleli, že jsem utek, budu pak muset odejít, protože on o tomto, nebo prodlouženém víkendu probíhá řada akcí ke dní seniorů a jedna velká akce probíhá v Mostě, tak jsem slíbil, že se tam přijedu aspoň na začátek podívat. Takže vám zatím děkuji, přeji příjemný pobyt tady v Litoměřicích, úspěch našemu semináři a budeme se zase těšit na setkání. Hejtman Oldřich Bubeníček.